Takže čau, vítejte u tohohle videa. Dneska to máme rozbalovačku, 4. balíček od Luposumi TV a jsem hrozně natěšená, teda řekla mi, jaký pečepáky tam mám, ale řekla mi jen jejich jména a já přesně nevím, jak vypadají, takže jdeme na to. Takže balíček tady vypadá takhle, pro Luposu Juliet Kiki, tady máme pro Luposu Juliet a já to rozbalím a on to nejde. Tyvogo, co to je? Já jsem taky si mohla přijít služky, že jo? Jasně, inteligent. Ok, takže já to takhle mám tohle a tohle. Dopísek tam teda nemám, to jsem dostala v minulém velkém balíčku, který jsem teda nerozbalovala na kameru, protože jsem se nemohla dostat na mobil, že já se do toho asi nedostanu, že ano? No, mám ho, takže mám začít s tímhle, ok, takže uvidíme, jaký, ale nejde to prostě. Ok. Co si dáte kozy, ne? Hustý. Lidi, já mám Pennylink. Oh yes, já mám Pennylink. A vezmu si černý lihač a jdu udělat černý ten čumák. Takže, pardon, to byla mamka. A takhle by to asi mohlo stačit. Jo, takhle. Já mám Pennylink, to je hustý. A tady mám ještě tu toho druhého pejska, který nevím, jak se jmenuje. A jsem budu říkat Pedro, takže Pennylink je trochu špinavá, ale tady je špinavá a malinko zezadu je teda z fialový LPS, je to můj úplně první Pennylink, moc děkuju. A pak je tady tenhle pejsek, je malinko teda zadělaný a je tady napsaný, co to je? Luis, takže je to Luis a já to zapomněla, takže takovýhle pejsek. Je takový trošičku umazaný, ale to mi taky nevadí, prostě trošičku umazaný je. Má obojek a je z černé edice, takže prostě jsou božský, budou kámoši. A pak tady máme ještě poslední, tam byly jen 2, protože my se to dělala jen rychlo. Teda ona to dělala, já byla u ní a ona to dělala, tyvogo, to nejde rozbalit. Ok, takže tu máme takovej, nevím, co to je, takovéhle rozpálená taková ta semišová látka, takový šaty, ty myslím, že už jsem dostala, asi ji nechtěla zaplatit pod ruku, já nevím, a asi jo. Potom je tady tenhle náhrdelník, ale já už jeden mám a teď vám ho ukážu, jak ho najdu. Takže tady je ten náhrdelník a já vám ho zkusím najít. Krabice. Tady je. Takže mám takový náhrdelník. Takový náhrdelník. Mám 2 už, to je hustý. To je hrozně roztáhlej. Takže takovýhle náhrdelníčky. Stojte. Ježíši Kriste. No a potom tady je takovej sejrovej vťák. Nebo kabelka, já nevím, co to je. Prostě je tam taková ta stopa a tady prostě taková stopa je a pak takovýhle šaty, který by mohly být Vicky, ale nejsem si jistá. Jo, jako takhle celkem jsou. Ježišmarja. Takže takhle. To je tyhle ty šaty. No a to už by bylo asi všechno, takže máme takovéhle.
Tenhle už mám od toho hotelu. Šaty. A tyhle dva krásný LPS určitě použiju ve videích a tuhle bych asi použila jako nějakou prostě předpovídatelku a tohle. A mám i takovou kouli si vyrobím. Takže tak. Každopádně za balíček moc děkuju, je to fakt krásný a točím to večer s pomocí takový lampičky a já vám ukážu, kdybych zasla je asi 6:45, nebo 6:30, já nevím, ale to je dá zasnout. Takže teda toto velké světlo, to už by se měli takhle a tu lampičku by bylo takhle. Takže by se viděli úplnýho. Takže takhle prostě. A to by bylo asi pro dnešek všechno a ahoj!